Paní Růžena Riglová se narodila jako nejstarší ze 4 dětí. Její tatínek učil na malotřídních školách a několikrát byl přeložen, až zakotvili v Plačicích u Hradce Králové. Chtěla být učitelkou a cesta k tomuto cíli byla nesnadná. Vystudovala střední ekonomickou školu a několik let pracovala v podniku Kancelářské stroje. Práce s výpočetní technikou se stala její celoživotní náplní. Byla u zavádění prvních počítačů, učila se programovat a nakonec dopadlo i učitelství. Jak začaly počítače, tak jsem šla se vzdělávat, nebo absolvovala jsem řadu kurzů a s prvníma počítačem jsem začala programovat a pak jsem v roce 69 šla učit na gymnáziu. Když vznikl obor vlastně, tady bylo nástavbové studium pro jaksi výpočetní techniku a jako zaměření na programování i třída, no a tak tam jsem působila pak pořád. Paní Riglová je velmi aktivní seniorkou. Celý život ji provází sport. Závodně dělala atletiku, kanoistiku, běh na lyžích a později se věnovala orientačním sportům. Tělovýchovu neopustila dodnes. V rámci asociace Sport pro všechny pořádá desítky let například turistickou akci Hledáme perníkovou chaloupku. Dělám trochu do tělovýchovy a tam děláme takový při to asociace sportu pro všechny, to je to všeobecný takový se pohybování, tak tam děláme řadu akcí a taková naše akce jako je tělovýchovné jednoty, kterou jsme usídlili v základní škole Štefcova v Malešovicích, tak děláme takový celodenní pochod jakoby po hradeckých lesích v délce 6 ale 10 i 15 kilometrů podle toho jak do. A takže to chodí od malinkých dětí, rodiče s kočárkama, je to velmi populární. Paní Riglová také vede už 45 let cvičení těch nejmenších v oddílech rodiče a děti. V rámci Českomoravského odborového svazu pracovníků školství připravuje pro seniory veřejně přístupný program zaměřený na vzdělávání, turistiku a kulturní akce. Společně cestují nejen po Česku, ale i do zahraničí. Letošní rok byl ale kvůli koronaviru vzhledem k počtu akcí zcela jiný. Měli jsme řadu jednodenních aktivit, tak to jsme zrušili. Udělali jsme akorát 7 zájezdů lyžařských jednodenních od polou ledna do polou března, to jsme stihli, polyžovali lidi, ale to pak děláme i nejenom pro důchodce, protože to, aby se to obsadilo ten autobus, že jo. Paní Riglová se už těší, až se situace kolem pandemie sklidní a bude moci znovu připravovat a vymýšlet pro seniory akce a výlety. A jaký návod na aktivní stárnutí by dala ostatním seniorům? Nepřemýšlet na tom, kolik máme roku. Být mezi lidmi, samozřejmě. No a mít chuť pro ty lidi něco dělat a mít kolem sebe zase lidi, kteří to přijímají a kteří chtějí se toho zúčastňovat.